Tak počkej, Teresko, a co já? No. Tady je! Konečně ji máme! Romská práce. Tak její jasnost si tady prostě skotačí, že? A my zatím... Tak to vidíš, Tonku, už mě vyslídili. Nedají člověku chvíli pokoj. Nedá se nic dělat, Teresko. Pan král má asi starost o princeznu. Ale Jasnosti. Celý zámek je vzhůru nohama. A vy si utečete ráno, klidně ráno, před kadeřníkem. Jasnosti, my na vás čekáme se snídaní v bledě modrém salonku. A s obědem, prosím, v žlutozeleném salonku. No. Takže kdybychom trošku přidali teď a vrátili se, tak stihneme ještě večeři. no, v loveckém salonku, já vím. Jenomže já nechci. My jsme tady s Tomkem už snídali. A přesnídávkovali. A obědvali. A právě se chystáme posvačit. O její jasnosti, no dovolte s takovou žebrotou, no to přece co to... Co jsi to řek? Opakuj to ještě jednou. Ty mě chodilo jednou. Vždyť mají doma včely, 60 úlů. Živí se poctivě, dělají z medu všelijaké cukroví. Jen se podívejte. A platit bude kdo, co? Pro těch pár cukr snad nebude tak zle. A potom, my tady nemáme žádné drobné. A na zámku taky ne. Na zámku vůbec nemáme žádné drobné. Ostatně, jasnosti, jeho jasnost čeká. Nikam nejdu. Pojď, Tonku, utečeme. No, a my se tím zabavíme. Rosnička, aby nám jeho jasnost uvěřila. Takhle jste, ale ty bando zlodějská. Že se nestydíte. Teresko, nezlob se, ale já musím prodávat. Víš, doma čekají na peníze. Příště mě zase najdeš v hájku. Jasnosti pro pana krále. Pane králi. Jak to mluvíš s panovníkem, pacholku? Nejmocnější z mocných, pane sedmi světů, slunce sedmi sluncí, démant nejiskřivější, zahrado rajská, kláry krále, ne, králi krále. Nejde nám to, co? Nejde nám to. Za trest opíšeš 100krát králi. Co jsi vlastně chtěl? Přijela ta paní madam. Přijela hrom do bubnu. Ať milostivě vejde. Pánové, končíme. Vladařské povinnosti nás volají. K vašim službám, monsieur král. Tedy, vážená paní madam, my, král Johannes Vincenc Isidor Alfons, Nejmocnější z mocných pán sedmi světů, slunce sedmi sluncí, démant nejskrnější, zahrada rajská, jsme vás povolali k výchově a zušlechtění mravů a společenských způsobů naší milované dcery princezny Terezie. Chudinka vyrůstala celý život bez matky a tak se snadno stane, že... No jak si... Její jasnost je jako provozuje nevhodné známosti s jakýmsi cukrášem. Sestář, je to takový šufťák. Pikolika harmonikář. Chápu,
Doufám, že se svého úkolu zhostíte k naší plné spokojenosti. Monsieur král, jako vdova po maršálkovi a vychovatelka dcery vévody z Bordeaux. Dobrá. Známe vaše zásluhy a zkušenosti. Ať vejde princezna Terezie. Prosím okamžik, monsieur král, jestli má být výchova úspěšná, žádám od princezny bezvýhradnou poslušnost. Madame, máte naši plnou moc. Zatracený hormety. Co se děje, tatínku? Podívej se, to je divizna. Našla jsem ji za altánkem. Tedy vážená paní madam, to je ctihodná princezna Terezie. Vlastně Tereska. Tady madam tě, miláčku, bude vychovávat, víš? Musíš se snažit a to, no... Poslouchat. Poslouchat. Slečno, takhle se chová slušně vychovaná královská dcera. Jak to stojíme? Okamžitě se narovnejte, nebo vám předepíšu přivítko. Stojím, jak umím. Neodmlouváme? A okamžitě si obujeme ten střevít. Tak. A ukážeme, jak umíme pozdravit. No, s lehkou úklonou. Nemoc. To stačí. Tak. A teď půjdeme do vašich pokojů udělat pořádek. Klaním se, monsieur král. Konečně. Slečno, a pro příště si pamatujte, že slunečník je při procházce nezbytně nutný. Tady, v zámku, překáží mi. Jsme jako na procházce, jako když jsme princezna, nemůžeme vypadat jako nějaká divoška, musíme být bílá, jako sníh. No, a teď si probereme chůzi. Bradička, zadeček, ručinka. A raz, dva, a raz, dva, tři. Evidentní dřevo. Bradička, dva, tři. A hop, a dva, a raz, dva, tři. Ale více šarmu, dívala se. Hop, a dva, a tři. Raz, dva, tři. A raz, dva, tři. Hop, dva, tři. Mám žízej. Slyšel? Snědla bych pomeranč. Slyšel? Ne. No co ty? Ale oloupat. Tak, hobiky, co? Už ho nechci. Už ho nechceme, tak, už ho nechceme. Má chuť na zmrzlinu. Ano, šup. Tak, pojďme. Malinka otevřela půzinku a už je tam zmrzlinka. Tak a druhá zítka a už je tam. Co pak jsem malá holka. A slečno. Když jsme princezna, musíme si nechat sloužit. A to mě právě nebaví. Jenomže to se slečno nedá nic dělat. Chceš tuhle váš tatíček, monsieur král,
si nepřeje, abyste rostla jako to dříví v lese. A proto budeme hezky poslouchat svoji milou vychovatelku, že? Slečno. Zatraceně tady je vedro jak... Pardon, chtěla jsem říct, že se mě špatně dýchá. Tady je čichací stůl, slečno. Ta nás zaručeně osvěží, s'il vous plaît. Co pak? No, jestli si brzy zvykneme, musíme si zvyknout, protože když jsme princezna, budeme se pohybovat výhradně v salonech a budovách. Slečno. Madem, já nemůžu být jako ve skleníku, já takhle uvadnu. Ale zvykneme si, slečno, zvykneme si, musíme si zvyknout. Monče, co to bylo? Myška. Tady je. Asi chodí se zahrady. A nebýt Míti, tak by se jich tu proháněla celá hejna. Míťo, no Míťo, no buďě, Míťo. To zvířka musí pryč! Okamžitě! Ven! Bez pardonu. Já nesnesu žádné kočky a žádné špinavé myši. Co se... Všude položit pasti proti myším i proti kočkám. Bez pardonu. Monsieur král, její jasnost, slečna princezna Terezie se omlouvá. Nevolnost a lehká migréna, jí nedovolí zúčastnit se oběda. Rondo bubn. Jaká nevolnost, jaká migréna. Od malička byla zdravá jako řípa a jedla za 2. Zatracená práce. Teď musí mít hlad. Je mi upřímně líto, monsieur král, ale princezna prý nemá na jídlo ani pomyšlení. Budeme tedy zřejmě obědvat bez její jasnosti, že... To by tak ještě scházelo. Rondo bubnu. Včera to bylo ještě škvrně a dnes si bude vymýšlet nevolnost a migrén. Okamžitě ať je tu, ale okamžitě ať je tu. No konečně. Podívej, jakou máme polívčičku, miláčku. Kolik si dáš knedlíčku? Děkuju, tatínku, já... Snad jeden. No, to mi taky jeden. Slečno! Když jsme princezna, tak si nepodpíráme příle hlavu jako nějaký vandrák. Sedíme hezky zpříjmeně, levou ruku máme volně položenou vedle talíře, nebo ji podpíráme talíř, ale vždycky od těla. Pamatujte si to, slečno. Já opravdu nemůžu, tatínku. Ado! Hromdobom! Obědovat se nebude. Když nej moje jediné milované dítě, nebudu jíst ani já. Je chudinka taková smutná, taková bledoučka, taková nanicovatá, taková nějaká, skoro na umření. Rádcové, okamžitě povolat nejlepší lékaře a báby kořenářky.
nejvyhlášenější astrology, vědmy a masničkáře, nejzábavnější kejklíře, zpěváky a komedianty. Princezna se musí uzdravit. Hlavně, Rozuměla jste? Mám o ní takovou starost. Monsieur Král. Pavouček. Jsem učitel tance, výkvět elegance, la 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 la, la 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 la. Výkvět elegance, známý mistr tance, la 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 la, la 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 la. Bravo, bravo, charmant, chvatné. A dost! A všichni ven! Ven! Háša šíro, aby vás všecky cholera! Teresko, hrom do bubnu. už to mám. Jasnosti? Můj vynález. Zaručený a jediný lék na vaši bledotvářis, jídlis nechutensis. Je lahodný. Ale pane kolego, tady přece nejde o bledotvářis, jídlis nechutensis. Princezna prokazatelně trpí bazální jídlo ošklividitou a lék bude tady. Chce to ještě chvíli bádat a zkoumat. Ještě chvíli bádat a zkoumat. Zítra se vrátíme. Madam, nedá se tu dýchat. Aspoň trošku otevřít okno. Ale ještě by se někdo nakukoval.
třeba zahradník nebo no, prostě nějaký neurozený člověk. Když jsme princezna, nesmí nás absolutně nikdo okukovat. Jestli nám nevolno, vezmeme si užívání. Ram do bubnu. Tatínku, já ti takhle asi umřu. Ale co pak? Když jsme princezna, nesmíme se takhle rozptilovat. Hned vás přivedu na jiné myšlenky. Přečtu vám něco ze společenského rádce pro mladé urozené slečny. Tak, třeba tohle. Zásadně je pro urozenou slečnu neslušné, aby ve společnosti zývala, kýchala nebo dokonce hlučně pošlapávala, pokašlávala. Tak, rozuměla jste, slečno? Tak. Co jsem komu dělal? Hrom do bubnu. Jediná dcera. Orosená růže mého stáří. Jaká pak teď zábava. Ještě, že se toho chudinka nedožila moje milovaná žena. Nejmocnější z mocných, pane sedmi světů, slunce. Kvůli vynechat, co se děje. Přišel cizinec. Ať vejde, ale jestli je to zase jeden z těch darmošlapů, příživníků a darebáků, takovou na mou duši takhle a řeknu ty mizero jeden. Nic vezme. Já jsem si jen vzpomněl na tu chálsku, co už jednou byla léčit princeznu Teresku. Co pak si vlastně přejete? Hugo vašnosti, Hugo, zástupce americké cestovní kanceláře až z Ameriky, prosím. Dovolíte? Radši si vašnosti prohlédnout nezávazně několik prospektů, prosím. Okouzlující, nezapomenutelné, nedostižné, pohádkové cesty po celém světě, prosím. Jáva, Borneo, Celebes, polárníky. Uvidíte věci, že by i královna ze Sáby valila oči. A nebo tady vašnosti tady. Nezapomenutelná okouzlující trasa. Říčany, Stránčice, Velké Popovice, Všedobrovice, Štiřín, Želivec, pivo a báječný koupání. Z toho nic nekouká. Pane, kdybyste byl přišel dřív, chudinka dcera tak ráda cestoval, ale teď, když by takovou cestu snad ani nevydržela. Co pak? Nějaká špatná? Je špatná, moc špatná, pane Hugo. Vůbec nám nejí, její sotva polovička a v celé zemi se nenašel nikdo, kdo by jí pomohl. Já jsem to zkoušel, no, sám jste jistě slyšel. Tak si zas ty obrázky seberte. Tak prominou vašnosti, prominou. Ale možná, že by princezna třeba jen tak pro potěšení oka ráda nahlédla do těchto prospektů. Vašnosti, zkuste to, já bych jim nabídl několik prospektů. Zkuste to. Zkuste to vy. No, třeba i ty obrázky potěší. Ale musel byste do pokoje za ní. Ona chudinka už vůbec nevychází. Ale, vašnosti, jak si přejete? Díky, prosím, díky. A kdybyste si to přece jenom rozmyslel, stačí napsat Hugo, americká cestovní kancelář v Americe. Hugo, nezapomeňte, vašnosti, Hugo. Hrom do bobnu, co se děje? Vzpoura nebo zemětřesení nebo... Její jasnost, slečna princezna Terezie je kompletně fuč. Ale madam, to jste jí musela přehlédnout. Princezna přece už vůbec nevychází ze svého pokoje. Je mi líto, monsieur král, ale není tam. Dívala jsem se i pod umyvadla do nočního stolku. A co ten americký cestovatel, ten pan Hugo?
určitě odešla s ním, takový skandál. Já to prostě nechápu. Když jsme princezna, tak přece neutíkáme z domova bez dozoru, jako nějaká uličnice. No, teď mě to budete vychovávat. Stejně jste to všechno zavinila vy. Jistě jste si zase někde lakovala nechty místo, abyste na ní dávala pozor. A nebo jste si určitě četla ty svoje zamilované románky. My, král Johannes Vincenc Isidor Alfons, pán 7 světů, nejmocnější z mocných, a tak dále, vyhlašujeme a přikazujeme. Ten, kdo najde a přivede zpátky princeznu Terezii, dostane za odměnu půl království. Princezu za ženu a navíc ještě plný pytel dukátů z pravého kočičího zlata. Pánové, já doufám, že nebudete váhat. Veličenstvo, víme, co je naše povinnost. No. Romská práce. Madam měla pravdu. Měli jsme si sednout do nejbližší hospody a na všechno se vykašlat. Já bych tý tvý madam nevěřil ani slovo. Přijde si z bůhví tramtárie, už začíná rozkazovat i nám. Pěkný rádcové. Monsieur sem, monsieur tam, úkul takhle ne. Princezna je z ní celá zoufalá, zbabění, z kozy zatracený. No. A tady, pánové, dokud jsme ještě měli koně, tak to šlo. Teďkon, co nám je ukradli, tak je to moč platný. Pánové, pomozte mi někdo vstát, já jsem se přišla. Pomozte někdo unavenému člověku. Dobrý. Děkuji vám, kolega, děkuji. Nohy už ani necítím. Ani nevíme, kde to jsme. No, ještě ty začínej. Už je tu dost pošmourno. Jo, jsou tady. Jo, pánové, já jsem jímal rád tak hodně pod hlavou. Pojď sem ty. 12, 14 polštářků, to bylo moje. Když dovolíte, monsieur král, pod slunečník se vejdeme oba. Ženská nešťastná, co vás to napadlo? Či tohle vladařský trůn, to vás může stát hlavu. Ale, monsieur král, jste tak sám. Nikdo vás nechápe. Jak to, že jsem sám, a co princezna Tereska, to je snad mýdlová bublina? Ale dejte tu ruku ode mě, já se znám, já vím, co dělám. Ale když se neznám, tak to pak vůbec nevím, co dělám. Tak, jen to ze sebe vykřičte, monsieur král. Vždyť mě je samotné doplače. Když si vzpomenu, kde je chudince princezny v té emericečko. Tak jsme se měli rádi. Vždyť ona by byla bez mě bývala ani krok neudělala. A teď tohle. Mně byl ten Hugo, monsieur král, evidentně podezřelý. Museli uhranout. Zlatíčko moje, kde pak? Ta se nám vlaštovička naše okatá už nevrátí.
Co prosím? A i kdyby se nakrásně vrátila, kdo pak by ji po té ostudě chtěl zaženout? Pak, trůn byste jí předat nemohl, z toho by byla spoura. Cože? Vzpoura? To ne. To já žádnou vzpouru nestrpím. Máte pravdu, madam. Já jsem tak sám. Cítím se tak opuštěn. Nikdo mě nechápe. Tušila jsem to, monsieur král, jako vdova po maršálkovi. Ujišťuji vás, že nějaké to králování hravě zastanu a naučím vás vykládat pasián. Tak, to máme 4. To je škoda, madam, že neumíte hrát kulečník. No, já si to ještě nechám projít hlavou. Teď odcházím přemýšlet. Vaši spaní ručku, jasnosti, děkuji. Jednu něžnoučké polípetí, prosím. Spaste duši, udrž se na mě! Kolego, nepopouštěj! Ty potvoro! Kolego, držte, kolego! Zachrať se, kdo můžeš! Vašíku! Vašku, kolega! Kde se touláš, co pak to tu vyvádíš? A vítám vás, vzácní pánové, to je vaše, víte. To je Václav. No. Dobře, doufám, že jsme ti to zvířátko moc nepostrašili, viď? Jak mě viděl, tak hned se utrhl. Ovšem, vzácní pánové, víte, není zvyklý na společnost, má jenom obyčejné vychování, jako my. Když byl malý, chodil mi na med a já jsem si ho ochočil. Na jaký med? Mále bych zapomněl. Já jsem včelař, vzácní pánové, včelař. To jsou moje úly a tady jsou moje včeličky, no malá. A jo, vidím. Tady pěkná včelaři, se povedla. Oni nic nedělají. Má takový, a tu tyčku tady vepředu takovou. Jo. Aby jsi věděl, včelaři, my jsme rádcové a poslové samotného krále Johannese Vincence Isidora Alfonse. A doufáme, že nás včelaři řádně nasytíš a napojíš. A uložíš do prachových pezů, že, kolego? Ale stuše rád, vzácní pánové, co mám, to dám. Vašku, jdeme, jen dál. Václav, zná Václav cestu, prosím? Děti, dejte pokoj, maminko, děti, podívejte se, kdo to k nám přišel. No tak maminko, dělej něco. No tak maminko, podívej se, tohle jsou rádcové a poslové samotného našeho krále. Tak ho nemím ještě něco nabídnout. Jestli se pánové neurazí, z rovínka budu dělat štrůdl. No. Tak děti, pozdravte hezky. Pěkně vás vítám. Dobře, dneska. Dobře, počkat. Co pak je to tam?
Ale to nic, to jenom můj nejstarší Tonek tam štípá dříví. Jestli poroučíte, já ho zavolám. Tonku! Tonku! Je to ona. Je to ona. Je to ona. A ode dneška mě můžete říkat jeho Axons. Páno, je ruka v rukách, vězu vás na svatbu. Zlaťáčky jsou v suchu. Kulaťou. Ale, pánové, co pak, že se tu potulujete? Tak to vás tatínek konečně vyhnal ze zámku? Ale jak můžete, jasnosti? Jeho jasnost, váš královský otec nám svěřil ten nejzávažnější a nejnebezpečnější A nejtajnější jasnosti a nejstátničtější. Nejvážnější a nejrytířtější úkol. to jest najít vás a dovést vás do zámku. A jak vás tak znám, jistě to není zadarmo. Pravda, jeho jasnost nám slíbil jisté drobné odměny. Co jsem měl dělat? Já jsem musel tu půlku království přijmout. Musel! Z jasnosti znáte mě, já si groše nevšimnu. Ale jeho jasnost král, já nevím, jak se to stalo, mi prostě ten pytel zlaťáku vnutila. No. A mě prosím, jeho jasnost přímo na kolenou prosil, abych přijmul vaši ruku. Co? Co to plácá? Má nejdávnější touha, spanilá moje princezno, mě nutila, abych vám... Tonku! Co pak, Teres? Ale. Vy, bando zlodějská. No! Čemu pak vděčíme za tu čest, že jste nás poctili svou návštěvou, co? Pomalu, křupane. Co jsi to řekl? Řekni to ještě jednou. Já se zde prosím s pany rádci a s mojí panou nevěstou slečnou princeznou vracíme na zámek, že pán? Kým? Abys tomu rozuměl, Tonku, pánům rádcům náleží odměna za to, že mě našli. Jeden dostane půlku království, druhý dukáty. A tady pan Měchořina, mou ruku. Tady není nic k smíchu. Tady není nic k smíchu, prosím. Je to vůle jeho jasnosti. Je To vůle. Nůž! Vyrazíme. Čelaři, Prosím, vzácní pánové. sežeň nám dobré koně. Mám jenom dva vzácní pánové, 2 koně a vašíka. Včelaři, ale to vůbec nevadí. Zapřáneš Václava. Pánové, a na štrudl nepočkáme? A tomu nepočkáme. Vezmeme si ho na cestu. Pojď má spanilá líbezna. Počkej, pomalu, Měchuřino, pomalu. Moc se tady neroztahuj. Víš, co dáváme u nás na zámku za únos královské dcery? Jaký únos? Tonek mě zachránil. Nebýt jeho, tak už mě ta jedovatá madam dávno utrápila. Tatínka si otočila kolem prstu. Abyste věděli, já se na zámek vrátím. Ale tady s Tonkem. Tonek mě naučil nebát se ani sama v noci v lese. Tak proč by si se bála nějaký madam, viď? No, to je pravda, jaký pak králování, když je tam ta madam. Já vlastně ty zlaťáky ani nechci. Stejně jsou falešní, známe krále. Když její jasnost odmítla moji ruku, tak je musím odmítnout, že ano. Ovšem za tu šterapáci bych si zasloužil aspoň malou hu. Až se vezmeme výsosti, budu muset jmenovat nové rádce. Tam ti se již nevrátí, kde pak. Jistě se v té Americe nebo v Bůh v jaké Trantárii dočista ztratili. Stejně jako slučna Terezie. Až se vezmeme výsosti, budu sedat na trůnu místo vedle vás a budeme si vykládat pasiánč společně. Jasnosti, páni rádcové přivedli její jasnost.
No konečně hrom do bubnu, už ať je tady Teresko. Děvče, já jsem si myslel, já jsem se bál. Hrom na bubnu, tatínku, vypadám snad na umření. No, a páni rádcové, vítám vás. Princeznu jste našli, odměna vás nemine. No, ono totiž jasnosti je to trošku složitější, že ona totiž princezna již před námi byla, jak si ji našla. Tak. Ona jako, že byla prosím nalezena. Pánové jen chtějí říct, že je odměna nezajímá. On mě totiž našel Tonek. Já jsem Tonek, vaše jasnosti. No, těší mě. My jsme král, Johannes, Vincenc, Izidor, Alfons. Tati, já bych se asi chtěla vdávat. Slečno, když jsme princezna, tak se nevdáváme ani v nejkrajnějším případě za nějakého... Hej, nebo počkej. Nezlobte se, madam, ale mě ty vaše rady připadají pro kočku. Co myslíš, tatínku? No, holko, já ti nevím, já toho mládence ani neznám. Ale tati, to je Tonek. No, když je to tak madam, já myslím, že už je na nějakou výchovu stejně pozdě. Co? Pane finanční rádče, vyplaťte prosím odměnu paní madam. Děkuji za důvěru jasnosti. Rád se ujímám tohoto úkolu. Vše bude v pořádku, spolehněte se. Milostivá paní madam, já to mám spočítané, není to třeba přepočítávat. Takže máme to 2 a 2 je, no sama nevíte, já bych řekl 5, že? No a to samé odešítám, prosím, ještě maličkost, zabit a za stravu, takže nic, no. Je to v pořádku. Madam, nerada bych se s váma rozloučila bez malé pozornosti. Podívejte se. Zlaticko, moje pleze. Jsou roztomilé. No jo, co pak to tady máme? To je bonbon. Ne. To by bylo. Ale ty mě, mládenče, musíš ještě něco vysvětlit. Jak pak si vypátral toho Huga, co nám unesl princeznu Teresku? Tak to nebylo tak složitý, vašnosti, dovolíš? Jo. Hugo, vašnosti, Hugo. Zástupce americké cestovní kanceláře až z Ameriky, prosím. Rom do bubnu. Teresko, ale to jsi nevybrala špatně. Mládenče. A co takhle kulečník? Umíš? Pane král, když se někdo prošel světem jako já, tak umí ledacos. Tak to bude svatba. Děti, dejte si pusu.